Se Škoda Auto jsme v roce 2021 udělali komiks. Náš vlastní. A úplně boží. Proč? Abychom oslovili mladší generaci. Spojili historii Škodovky s elektřinou. Představili tohle boží auto. A prostě proto, že Václav Laurin a Václav Klement byli hrdinové par excellence. Founders. In-house jsme napsali a nakreslili dva příběhy. Jeden letní, druhý zimní. Pročíst jste si je mohli u autorizovaných dílerů nebo na Comic-Conu. To hlavní se ale odehrávalo online. S Founders jsme se vydali posunout hranice možného v chatbotovi na Facebooku a vyrobili dvě interaktivní adventury ve stylu Life is Strange nebo Walking Dead. No, řekněte sami. Sbírali jste snad někdy na Facebooku achievementy? Ovlivňovali děj svými rozhodnutími? Čekali na vyhodnocení vaší karmy? Nebo poslouchali audiology, které namluvil herec Jan Zadražil? This was fun! A jak to dopadlo? Founders získali jen na Facebooku přes 11 milionů impresí. Do hry se zapojilo 42 tisíc odvážných. A průměrná doba hraní se pohybovala kolem 7 minut. A lidi nešetřili pochvalami. Tak tohle byli Founders.